Milí priatelia, vítam vás pri sledovaní posledného exkluzívu na Tablet TV v roku 2019. Záver roka by mal byť humorný, veselý a úsmevný, no a verím, že aj silvestrovské oslavy také budete mať. Som veľmi rád, že moje pozvanie prijala osobnosť, ktorá je priam synonymom televíznej zábavy. Mojím hosťom v exkluzíve je jeden z najpopulárnejších českých režisérov, Zdeněk Troška. Prajem príjemný dobrý deň. Dobrý deň všem, zdravím. Dobrý tak deň. Som veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie, ale pôvodne som vás chcel mať ešte pred Vianocami. Ale potom som si našiel jeden rozhovor s vami. Prý neznášíte Vánoce? Ne. Proč? Ne, nemám, nevím. Já nesnáším zimu vůbec. Já jsem letní typ. Jaro, léto, ano, ale ta tma, hlavně ta tma v tomhletom období. To vás děsí. To mě otravuje život. Pak zima, chlad, nemám rád sníh. Jsem ze Šumavy, takže tam je sníh, pořád všude, ne. Jako dítě samozřejmě, ano, jako dítě. Sáňkovali, lyžovali, stavěli jsme sněhuláky a bunkry ze sněhu a všechno tohleto. To bylo fajn, ale jak je člověk starší, tak už jako tu zimu nemusím. Dobre, ale keď sa bavíme o celkovo vianočných sviatkoch, tak také tradície, vianočný stromček. Ale žiadny tradície, prosím. Ja dám na dveře cedulku Ježíškovi vstup zakázan, hotovo 20. Zatvorené. Ja 40 let bydlím v Praze v byte a neměl som tam ani jednou stromček. Nechýba vám to? Ne, nechýba. A čo sa týka vianočných dárčekov, kupujete, dostávate? Ja som človek, ktorý hrozne nerad dostáva dárky. Ja mám taký blbý pocit, neviem, kde sa to ve mne bere, že mne tie dárky zavazujú. A že musím se revanžovat. Skromné jako Lenin. No, ano. Ne, já opravdu jako dávám dárky dětem, našim dětičkám, tak samozřejmě ty Vánoce jsou pro děti. Především tak jim děláme radost, že koupíme nějaké ty hračky a takové věci a jsou úplně šťastní a dělá se jim stromeček. Ale dospělým v rodině, já jim dám peníze a kupte si, co chcete, co potřebujete. Kolikrát se stalo, že jsem něco koupil s láskou, radostí, neteře, díky, no. Ste sa netrefili. Netrefil. No a pak prišla obličená v niečem a říkala, pozri, to, co som si v Sekniehende koupila. No a to mne v živote nenapadlo tohle takové krámy hadry kupovať. Vy ste však známi nielen tým, že robíte perfektné filmy, ale že aj radi varíte. A ako to vyzerá na vianočnom stole? Ako to vyzerá na vianočnom stole u vás? No tak pochopiteľne u nás se drží klasika. Kapr, šalát, rybí polévka, cukrový a Kuba. Já nevím, víte, co to je Kuba. Houbový. Houbový Kuba, ano. Toho já miluju. Aj my máme hubovú polievku, takisto je moja obľúbená. Ale máme tu záver roka a to je väčšinou príležitosť pre každého z nás, aby sme sa obzreli za tým rokom dozadu, čo sme všetko stihli, čo sme možno nestihli. Tak aký bol váš rok? Tak musím zaťukať na dřevo. Ne, byl opravdu dobrý. Musím říct, že opravdu se poved, protože jsme opět natočili novou hezkou rozprávočku pro děti, ale i pro dospělí, která se jmenuje Zakliaté Pierko. A měli jsme už několik, asi 3 nebo 4 projekce, takové zkušební, předpremiéry, České Budějovice, Ostrava, Olomouc a tak dále. A lidi jsou nadšení, jsou spokojení, říkají zase krásná, taková ta jihočeská pohádka, kde není žádné násilí, nejsou tam žádný mordy, rvačky, nic. Princezna tam je sice zlá, ale krásná. A je tam nová, taková nová tvářička, jmenuje se ta dívenka, má takový jméno, jak z filmu Prepamětníkou, volá se Anastázia Chocholatá. Je to půvabná dívenka, všechno, a toho vodníka, který s ní tam drží basu, jako se pově, tak to je Lukáš Pavlásek, bavič, komik. Na co čekáš? Koukej maza. Hned to bude, sestřičky. Jsi nejmladší, tak budeš poslouchat. Jsem Vítek, zakletý princ. Chvíli člověk, chvíli pták. Málo kdo ví, že mě takto může přivolat. Těžké kouzlo na mě uvrhla jedna žena zlá. Když jsem odmítl se ji vzít, proměnila mě v ptáka. Šla bych třeba světa kraj, kdybych věděla, jak tě toho prokletí zbavit. A kdo nám to bude vařit? A prát a uklízet. Žádný čáry máry tady nechceme. Jo, ani od něj.
Je to v poradí už vaša 9. rozprávka. Skúsme trošičku priblížiť dej, na čo sa môžu naši diváci tešiť, pretože táto rozprávka sa do slovenských kín dostáva 2. januára, čo je už o chvíľu. To je jak u nás. U nás v Česku taky jde 2. ledna januára. No tak ako, bolo, nebolo. Za Sedmerými horami. Ne, přátelé. Máme čas, nech sa páči. Ale oni nemají čas, musí vařit. Nebo pít. Já bych chtěl říct, že to je zase taková pohárečka, která je trošičku zase klasická, ale tam nejde chalán vysvobodit zakletou princeznu nebo tohle, ale obráceně. Dívenka z ostatku chudobná jde vysvobodit svého milého, který je zakletý do ptačí podoby. To je skoro jako Šrek. Toho jsem viděl kdysi dávno. No. Jenom jednoho, ja toho prvního, a vůbec se mi to nelíbilo. Jsem dvojku viděl. Jo, já jsem viděl jenom jedničku, kus jenom, a když tam chodil ten zelený škredej, tak jsem říkal, tak na to nemusím koupit. Že toto bude stokrát lepší, jako Šrek. No to si pište. Hledám svého milýho. Ztratil se mi někde v širým světě. Kde ho chceš hledat? Víš, jak je svět velikánský a kterým směrem se chceš vydat? To já právě nevím. Chceš, aby šel s tebou? No, aspoň nám bude veselej. Já mám hlad jako sumec. Ale velká dobrota tohle, to se musí jíst pomalouku, protože nám to dlouho vydrželo. Ale keď už sa bavíme o tých vašich filmoch, respektíve rozprávkach, ja som povedal, že toto je už 9. v poradí. Áno. A vy ste pohrozili, že zároveň aj posledná. No ak možná. Ide o rozprávku. Možná, neviem, no. Neplánujete? Ja už som 3. rok v dôchodu. Takže vidíte úžasný, když si uvědomíte, že už nic nemusíte. Já nic nemusím. Záleží i balen na mě. Jestli ráno vstanu, nebo budu zůstanu ležet v posteli, půjdu tam, nepůjdu tam, nic nemusím. Já můžu, když chci, ale nic nemusím a to je úžasný. Ale protože mám pořád tolik energie a to bych se zbláznil doma, tak jsem říkal, já jsem prase. Prase to je pracující senior. Takže já jsem prase a opravdu teda jako s velkou radostí jsme tu pohádku natočili. Byla to strašně příjemná práce a myslím, že ta pohoda, která panovala na place s těmi herci i s tím štábem, takže se odrazila i v tom filmu. Tak ty si troufáš léčit našeho syna? Prosím, já tě, skálo milá, abys pramen navrátila. Voda. Tam to byla lepší. To bylo víno. Až bude princ můj, zmocním se celého jeho království. A budeme vládnout jen my dvě, matko. Nejsem všechno, co máš? Nebo ti uřízneme uši. Slíbila jsem Vítkovi, že ho najdu a tě kdekoliv. Ako dlho sa rozprávka nakrúcala? Bolo to tak, že celý rok, alebo možno viac, a respektíve kde sa nakrúcala, alebo sú tam krásne zábery? No ja vás možná prekvapím, ale i s voľnými dny som ji natočil za měsíc. 24. mája začala a 24. júna skončila. A to sa dá tak rýchlo dobre nakrútiť? No, tak když ste šikovnej a máte to pripravený dobře, tak to jde. Niektorí režiséri tvoří na place. Vymýšlejí, přemýšlejí, takto, ne, takto, jo, a bože můj, ne. Já to mám připravený, opravdu, a čím líp to máte připravený tuna, no tak to jde velice rychle na tom place. My jsme měli směny od 7 hodin do 7 do večera, a kolikrát v 3:30 odpoledne už jsme měli hotovo. Už nuda. Tak chlapi chodili hrát fotbal, ženský chodili nakupovat a tak dále, no. Ako vyzerá u vás taká tvorivá chvíľka? Vstanete ráno, si zmyslíte, cítim to na 10. rozprávku a začnete písať? Hleďte, ja to nosím v hlavie a nosím a pak príde ta chvíle, kdy mi to tady cvrkne a ja sednu ke stolu a všecko najednou napíšu na papír. Papír, stále klasika? Pořád. Ceruzka, papír, bloky. Moderné technológie a zde nie troška nie sú kamaráti. Jak ve vlnovkách, jo, arabsky, jak říkají mý kolegové, to nemůžu po mně přečíst, ale když to potom napíšu, tak aby vůbec oni mohli vědět, o čem to je, tak pak si sedu teprve teda k počítači a přepisuju to,
toho mýho rukopisu do počítače. Pán Troška, ja som si povedal, že dnešnú príležitosť využijem na to, aby som sa vám osobne poďakoval za fantastickú trilógiu Slunce, seno, pretože ja osobne považujem túto trilógiu za obrovský klenot českej kinematografie. A ja by som s vami možno tak trošičku rád zaspomínal alebo priblížil divákom, ktorí možno v Hošticích zatiaľ ešte neboli, ako to tam vyzerá. A aký tam je život, pretože možno keď si niekto pozrie Slunce, seno, tak si myslí, že drbna ze vsi na každom koute a ako to tam je? Drbny už umřeli, pretože už uplynulo 36 let. 36 let už uplynulo od natočení Slunce, seno, jahody. A když sme to tenkrát natáčeli, tak já jsem to, jak to dával dohromady, obsazení a tak dále. Představte, ta vesnice je malá. Ta vesnice měla 77 domů, 77 čísel. A v té vesnici v tom roce 83 žilo 23 vdov. To vemte. Babinec. Drbárna. Takže i moje babička, ta byla zasloužilá členka hoštického BBC, který neuniklo vůbec nic, zavěděl všechno do devátého kolena. A takže já jsem obešel všechny ty báby tam a navíc to byly všechny příbuzní, protože můj otec i moje maminka byli ze stejné vsi. Tam byla otcová rodina, otcovo příbuzenstvo, Marčina rodina, Marčino příbuzenstvo. Kelišová, Keliška, byla taky teta druhého kolena Marčiny strany. Konopnice taky, navíc Konopnice s Kelišovou byly rodné sestřenice. Protože tatínek Kelišový a maminka Konopnice byli bratr se sestrou. A bratr Konopnice si vzal sestřenici mý mamky, rozumíte, jo? Takže to je celý redakční tým hoštické BBC. Hoštický BBC. A Kelišová říkala, protože ty, když to zjistili ty filmaři, že to je samý strejda, teta, sestřenice, bratr, říkali, Jezus Maria, to by se to mělo jmenovat Troškovice, tohle, to je jedna velká rodina. A Kelišová jim říkala, my jsme tady všichni příbuzní podle toho rčení, naše matka vaší matce nesla hovno na lopatce. Vy to nevíte, jeho táta je velký zvíře na kraji. Dojte pokoj. Houby na kraji. Piráta říkala, že až na ministerstvu. Pán Troška, ešte predtým, ako ste začali nakrútať Slunce, seno, jahody v Hošticích, v podstate to obsadenie, to boli všetci neherci. Áno. Verili ste tomu, že dokážu dať tú emóciu, ktorú ste vy chceli mať na obraze, aj napriek tomu, že sú to neherci? Protože sebe znal od detství. Tak jsem věděl, že je musím zbavit jenom trémy nebo ostychu, což oni neměli předom, protože mě znali, jak říkám, od dětství, a že budou sami sebou. Já jsem vůbec nemohl jsem chtít, aby prostě nějaká tamhle bába, Matoušková nebo tohleto, hrála jako Jirásková nebo jako Růžičková, že samozřejmě. Zbavil jsem je trémy a byla taková, jaká v životě byla. Takže opravdu jsem přesně věděl, jaký typ která ta babka v tom filmu zahraje. I ta Kelišová byla v životě taková, jaká je v tom filmu. Je pravdou, že vaša maminka mala takú kontrolu nad vami, že vás často skritizovala, bo ona tam niečo povedala, že nemusel si o nás dať všetko von? No, moje maminka, když si přečetla scénář, který se napsal, tak si teda brejle na stůl položila a říká, no, taky si tam o nás všechno psát nemusel. Takže to byl obraz naší rodiny. Maminka byla to kápo, táto vysmrděli nohy a chlastal pivo, že jo? A já s bráškou mým, Pavlem, my jsme byli ten Jiříček, který musel jíst pořád ty králíky. Já vám povím něco. Moja maminka, keď som bol malý, takisto nado mnou stála, musel som zjesť králíka, až potom som sa mohol pohnúť od stola. No, že aj preto mi je možno ten film taký blízky. Matka vždycky řekla, to sníš, kdyby si tu do večera seděl a odešla. A já tam seděl a řval jsem do toho talíře. No vidíte, a dneska mám ty králíky strašně rád. Takovej dobrý králík. Šimon, jak si na něm pochutnal. A ty nezvykle na jinší. Ale co pro vás, tak aspoň sněz tu přední nohu. Že já právě tu přední nohu nechci. Tu přední nohu budeš jíst, že se budeš divit, rozumíš? No, polož to pivo, snad už toho bylo dost, ne? Ježíš, prosím tě, sudej si ty ponožky, to je smrad, že mi člověk pad. No, co si zase dal těm králíku? Co bych jim dal? Tam ležej dva, natažený, napouklý. Říkám to pořád, ty dávej ty mokré jetel, to ne, no. Ty tam leží dva. A co pak jsem jí dala mokré jetel? Dala jsem jim tu trávu z řezárny a v půlde jsem taky dala trávu z řezárny. Možná by zapozitá, nebo co ne?
No co pak jsem blbá nebo mladá, že bych byla tak pitoma, že bych jim dala zapařenou trávu. A když jsou teda nafoukla, když jsou tam, tak je ti zabijí, tak bych z nich udělala aspoň fašírku. Dám do toho trochu kopřiv, aby to mělo šmát. Ty jsme malé, to je pořád fašírku. Ty meč! A koukej jíst, takhle se v tom nípe celý večer. Ale pamatuj si, ty to sníš, umíš tam, budeš spát, rozumíš, ale sníš to. Ježíš, prosím tě, jdi něco udělat s těma nohama, když to stoje smrad, že by člověk bat a umíš se, dělej prosím. Ale já mám čist. Ať tam nepřijdeme poslední. Šmaria, Josef. Prišli už 3-10 ročia od filmu Slunce, seno. Neuvažovali ste o tom, že by ste mu dali pokračovanie po týchto dekádach? Ne. Nepřípustné. Protože víte proč? Protože tam jsou ty specifické figurky, který si divák oblíbil. Babka v posteli, doktor Kája, Keliška a já nevím všechny. Takže ty jsou všichni už po smrti a ty by tam chyběli. Takže to nemá, to už by se blbě navazovalo. Byly nápady, že bychom udělali, jako, že Tvenca jako a Blažena a ten jejich Dominik, že už je velký a tak dále, tohle to všecko. A Jirka, že jo, ale už by to nebylo ono. Vašou najúspešnejšou snímkou sú Slunce, seno a pár facek? Ano, ano, ano. Já můžu říct, že Slunce, seno a pár facek šlo do kin 26. júna 1989. Do konce roku, a tam byla revoluce, 17. listopad, to se do kin nechodilo a to se cinkalo klíčem a na Václaváku, tak to vidělo 4 miliony 300 tisíc diváků za ten půl rok. 4 miliony 300 tisíc diváků, což je v podstatě za určitou dobu vůbec největší návštěvnost všech československých filmů. Ale o tom se nepíše, protože to natočil Troška. Kdyby to natočil jiný režisér, tak by se o tom psali. Sme tu preto, aby sme si to pripomenuli, áno. Pretože veľa ľudí o tom naozaj nevie, ale keď už ste spomenuli tých filmových kritikov, tak paradox je ten, že máte neskutočne dobré čísla, čo sa týka sledovanosti vašich filmov, takisto Slunce, seno, jahody, alebo erotika, alebo pár fáce, keď boli toto leto v televízii, tak mali cez 1 milión divákov, čo je veľmi slušné číslo, ale predsa len tí filmoví kritici vás stále majú v zuboch. Čím to je? Snadno vám to řeknu. Podívejte se, já jsem se jim lehce pomstil. Ve filmu Kameňák 1, 2, 3, to jsou moje filmy, 4, 5 to už jsem nedělal, já to dělal někdo jiný. Já jsem tam některé ty blbouny a ty čůzy pojmenoval jmény našich předních kritiček a kritiků. Poděkovali se? Se mohli zbláznit. Ty se třeba kritička Spáčilová z Mladý fronty dnes, která mě nemůže vůbec ani vidět, ani vidět, ani slyšet, tak já jsem tam udělal, jestli si vzpomínáte na takovou scénu, jak ta zdravotní sestra jde tou plnou ordinací, čekárnou před ordinací a ten její voják říká, jak tady dneska dlouho budeš? On říká, až do večera, podívej se, co je tady lidí. Je dobrý den, paní Spáčilová, jo, vy jdete na to anonymní vyšetření na AIDS, tak počkejte, my vás zavoláme, jo? A predsa len, keď si spomínate na takú prvú filmovú kritiku, ktorá bola vznesená na vašu adresu, nebola nikdy situácia, že by vás to odradilo, že už ďalej nezvorím? To vôbec ne. Protože pro mňa je jediný cíl, to sú diváci. To sú diváci. Kritiky ja neposlúcham. Ale divák. A divák, když řekne, že sa mu to líbilo, tak to je prostě směrodatný. To platí. To platí. Jinak nic. Jinak prostě. Protože zajedno spoustu těch kritiků znám, tak vím, co je to zač. Ale jako na to já vůbec nedám. Já vůbec ani nečtu. Jo. A pak když vidíte, jaký filmy dostanou Českýho lva, na který přijde do kina 1200, 1500 nebo i 900 lidí jenom. A dostane to Český lvů kolik. A nikdo to nezná. Tak jako, ten film dělám pro ty lidi. Kdyby to tak nebylo, tak to dělat nebudu. Přece se nebudu otravovat život tím, že budu ztrácet nervy s natáčením, že jo. No, tak já žádný nervy stejně nemám, takže nemám co ztratit, ale je to tak, jak vám to říkám. Vy to už po tých rokoch určite viete veľmi dobre posúdiť, čo na ľudí najviac zaberá, čo majú veľmi radi? Mají radi, že vidí sami sebe v tom filmu. Spousta lidí, ale spousta lidí mě řeklo, pane Troška, to je jak u nás doma tohle, to vy jste musel být u nás doma, ať to byly Slunce, seno, nebo ať to byly Kameňáky, to vy jste musel být u nás v ložnici, pane Troška, řekl třeba pro postelí. Takže
ty lidi to berou, i když je to v té nadsázce určité, jo, v té humoristické rovině, tak ty lidi to chápou, berou a baví se tím. A ono je to neuráží, ono je to nezesměšňuje, protože ty lidi, kdybyste viděli, co se do dneska těch 35 let, řekněme, pořád jako v těch Hošicích od jara do zimy, dneska to je furt už, co tam jezdí pořád lidí, se dívat, kde se to filmovalo. A já taky. A milujem ešte aj tie legendárne hlášky. Mnohé z nich používam v každodennej komunikácii, ale niekedy nájdem človeka, ktorému keď niečo poviem, my už dnes se máme líp než zítra. A on pozerá na mňa. Nevie, nepozná. Ešte stále sa nájdú ľudia, ktorí nepoznajú. Mimochodom, tieto ľudové hlášky to takisto pochádzajú z Hoštíc? No iste. Ja som si spomínal na takové tie hlášky, ktoré som slyšel, zapsal som si to, pak som to tam do toho zamontoval, do toho, jak sa vyjadřovali babičky, tetičky, známi a tak dál, takže jako... Ktorá je taká vaša naj? Co doma Gomora velebnosti, anebo neser mě blaženo, jo, taky jo. Tuhle jsem šel zrovna minulý týden, po chodníku tam nějaký pán koukal do motoru, do auta, a šla jeho manželka, někam se chystali, že pojedou. A on říká, hele, Vašik, co pak, nejde to? Což říká Kelišová Vencovi před hospodou, že tam přijede pro cigarety. Takže se tady chce usmát, mě neviděli, ale jako, pak ten říkal, nejede to. Je, pane, troška, to je, my prý máme furt celý život na vašich hláškách z filmu, ale to je dobře. Ten film to těla žije a je to tak, no. Pán Troška, poďme naspäť z Hoštíc sem do Bratislavy, pretože sme na premiére vašej novej rozprávky Zakliaté pierko. Vy ste sa nedávno vyjadrili, že máte pocit, že zo spoločnosti sa vytráca dobro a vkráda sa do neho zlo. Je to tak aj v tejto rozprávke, že dobro vyhrá nad zlom? To by nebyla rozprávočka, kdyby dobro nevyhrálo nad zlem. Musí. O to ty rozprávky, jinak by to byla balada, anebo současnost. Já říkám jednu věc, prezident Havel říkal, láska a pravda zvítězí nad lží a nenávistí, že bohužel dneska už je to v obráceně. Dneska zvítězila lež a nenávist nad láskou a nad pravdou a takhle to je. Já mám taký názor, že ak se teda pozerám aj na známých priateľov a celkovo na spoločnosť, že je skôr tak pesimisticky naladená, než optimisticky. Ano. A vy ste o sebe povedali, že máte liek na smiech a dobrú náladu. Tak čo je to ten liek? Nekoukám na správy v televizi, nečtu žádný noviny. Já si budu kazit večer, když budu poslouchat o tom, jak tohleto, tak ne. Mě stačí jenom to zaslechnu v rádiu, když jedeme v autě, a to mě stačí bohatě. Tak mám furt koncerty, jo, tam D-dur a klasik muzika a tohleto takhle poslouchám vážnou muziku. A opravdu jsem v pohodě. Podívejte, já jen kvetu, protože se nenechám vláčit tím, co se děje venku. Je to všechno uměle vyvolané. Podle mě to je prostě záměr ty lidi otrávit tak, že budou jedovatý. Čiže možno takým liekom je vedieť vypnúť a urobiť si skôr doma takú pohodu. Přesně. Já si čtu krásné knihy, já poslouchám krásnou muziku, dívám se na krásné filmy, které mě těší a blaží. No, uvařím si dobré jídlo. To je úžasný lék. A hlavně, přátelé, musíte se vždycky na něco těšit. Večer, když usínám, říkám si, co pak si udělám zítra na raňajčičky? To jinak robím a já. Ano, tak vidíte, to je takový happy boy. Takže, a teď si řekl, co mám v tom, tohleto? Ano, já si udělám toto, hento a toto, ano. A jsem šťastný člověk. Takže vás nic netrápí, jste šťastný a vyrovnaný člověk. Takhle, jedním uchem tak, druhým ven a hotovo. Moje babička říkala, ať se stará jako byla, ta má větší hlavu a hotovo 20. Pán Troška, nový rok klope na dvere a väčšinou je to obdobie, keď si mnohí ľudia dávajú nejaké predsavzatia, ktoré im možno vydržia 2-3 dní, možno týždeň, ale niektorí to dodržia. Patríte aj vy do tej skupiny ľudí, ktorí si dajú nejaké predsavzatia? Ne vôbec. Nikdy som si nedával a dávať nebudu. Prečo? Teď pred krematórnym vieku to už nemá cenu. Bych byl blázný ostatním. Ne. Človek si má ten život užiť presne tak, jak chce. Když vám něco chutná, tak si to snězte. A takový ty, že poslední jídlo v 17 hodin, a to budete dělat 20 hodin u televize, když každá druhá reklamě je o jídle. Můžu říct, že opravdu je to o tom, že když máte na to chuť, tak si to máte dopřát. Ať je to slanina, ať jsou to vejce, ať je to maso, ať je to cokoliv. Všeho trošku. Od všeho trošku.
Trošku, z každého rožku. Pán Troška, úplne na záver, predsa len ide nový rok, určite máte nejaké nové plány, už aj prezradíte, na čom pracujete. A nemám. A věříte, že ne? Já to nechám náhodě. Co přijde, přijde. Já už nic neřeším dopředu. Až někdo za to zavolá a řekne, mám peňažky, mně to nejde, rád bych, pán Troška, abyste nakrutil komediu, nebo rozprávočku, nebo toto, hento, a to, tak to udělám. Ale já sám už dopředu. Já už pracuji jako komunální služba, protože režisér dneska to už je jenom prostě zadají vám práci, vy uděláte, děkujem pekný služebníček a jdete dopryč. Pán Troška, vy jste zkusený režisérský matador. To je nový prívlastok. Máte ještě nějaký nesplněný sen? No tak já mám pořád připravený ten krásný scénář, jak filmový, tak i televizní seriál Čachtické paní podle románu pana Nižňánského, což považuji opravdu za, to je slovenský Alexandre Dumas. Mám všechny ty jeho knihy a čtu to opravdu hodně rád. A potom, já nevím, jestli to víte, ale jak já miluju tu vážnou muziku, tak já dělám i režii oper. Jak v Praze, ale taky mě potěšilo, že mě svého času zavolal Petr Dvorský. V Košiciach. V Košiciach, lebo byl šéfom Košické opery. Povedal, pán Troška, urobte mi tu istú inscenáciu Rusalky, kterou jste tu na Prahe urobili. Tak jsem jel do Košic, dělal jsem tam Rusalku a druhý rok jsem dělal v Košicích Fausta a Margaretu. To byly dvě nejkrásnější sezóny, které jsem zažil, protože pro mě to byla dovolená. Ty lidi, ten štáb, jak ty teda zpěváci, muzikanti, všichni, ty byli zlatý, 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 fantastický štáb s nimi byl. A přišel Petr Himič, šéf tenkrát, a říká, Zdeněk, povedz, ako to robíš? Všichni poslouchají na slovo. Já se tady s nima zlobím, ale to nejde ani tak, ani tak. A ty ukážeš a to udělají a tak dále. Protože se zkouší od 10 do 2 a večer od 5 do 9. A ty večerní zkoušky už jsou trošičku, tak já ti to řeknu. Já když jsem nastoupil, říkal jsem, dámy a pánové, když hned budete dělat to, co na vás budu chtít, tak večer uvidíte ordináciu v Růžovej zahradě. Že zlaté prasiatko. To tenkrát začínali, jo, ten seriál. No vidíte, a ty jeli opravdu. A pak to chodili tam na Dominikánské náměstí. Tam byla restaurace u Golema na hryanky s cesnakom a na nařezaný pivo a tohle to úžasný. Pán Troška, ja som chcel už končiť, ale predsa len ste mi ešte nahrali jednu otázku, pretože ste spomínali prípady, kedy ľudia vás oslovujú, že niečo chcú. A ja som si pozeral na sociálnych sieťach, kde sa ľudia pýtajú, ako sa môžu stať súčasťou nejakého vášho filmu alebo rozprávky a podobne. Tak odkiaľ si vyberáte ľudí? Tak dneska, tak některý lidi si vybírám sám jako z řad mých známých a přátel a kamarádů, ale na takový ty kompartní scény a tak dál, tak to máme agenturu. Já dneska se to dělá tak, že přijedete natáčet někam do nějakého města a ten kompart berete odtud. To znamená, kontaktujete, jestli tam je divadelní soubor, taneční, pěvecký, jestli tam žijou nějaké tyhle ty orchotníci a tak, a z těch potom postavíte ten DAF. Alebo potom prídu, klopu na dvere, tak myslím, sa k vám dostal pán doktor zo Slunce Seno. No, ne, s tím mě seznámila Helena Růžičková, protože za rohem, kde ona bydela na Smíchově, tam byl takový podnik a on tam dělal číšníka. A vzala mě tam jednou ještě s Květou Fialovou a jsme tam přišli a on se s nima vítal, protože už se znali dlouhá léta. A Helenka říká, a tohle to je tadyhle Zdeněk, a on se o to říká, holky, pomoc, režisér, rejža, No, a byl dělat, tak on byl gay, takže byl v tom úžasný a říká mi, něco vám řeknu, rejžo, viděl jsem Slunce Seno jahody, moc se mi to líbilo, ale mohlo to být hezčí, kdyby v tom hrál já. Ale tak, babi, já vám teď předepíšu takovou moc dobrou medicínu, jinou, lepší, a do slavy budete zase jako rybička. Já se ti na ty tvoje medicíny vyprnu. Já jsem říkal, no ale co není, může být? A bolo. A bolo. Po 5 letech jsem za ním přišel a on tomu nevěřil, že ho chci obsadit do role Káji. Nevěřil tomu navíc. Já nevím, jak se to stalo, ale já jsem za ním přišel k večeru 1. apríla. To je apríl. Jako žart. Jako žart. A on to myslí, že to je žart, že to už asi 8, kdo mě chtěl dneska vyvést aprílem. Já ježdě, já jsem si vůbec neuvědomil, že dneska 1. apríla. Ne, rež, až tady zastaví limuzína,
Bude tam napsáno filmové studio Barrandov, pak tomu teda uvěřím. Přijela limuzína, my jsme měli Volhy tenkrát na Barrandově. Přijela Volha, tam byl nápis filmové studio Barrandov. On vycházel z podniku, za ním šli servírky a kuchaři a všichni. A on na ně mával, říká, s Bohem, Hollywood volá. Jo, myslel si, že to je nějaký for, že sedne do auta a my objedeme blok a vrátíme ho zpátky. Ale když viděl, že to auto se rozjelo nahoru na Barrandov a tam zastavilo před ateliérem číslo 6 a tam byla Růžičková a paní Kaplanová a pan Zounar a všichni tyhle ty, tak dostal takový retřet, že já jsem myslel, že si dělá srandu. Já pan, ne, režisér si nikdy nedělá srandu. Takže taká bola cesta za jeho slávou. Pán Troška, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali moje pozvanie. Veľmi si ďakujem, to vážim. Pekne. Užite si Silvestra. Mimochodom, ako vyzerá Toho Silvestra? Nemám rád vôbec. To bol nejprotivnejší den roku pro mňa. Prečo? Zálezu, zamknu a fertik. Mne príde takový, ako, že sa všichni musí najednou povinne opíť nebo co a tak dále. Ne. Ja zálezu, vypnu mobil, televiz, nic, na nic nekoukám, sednu a udělám si hrnec. Dobrého já se vám přiznám, já jsem takhle dojel do Bratislavy a v první bile, kterou jsme potkali, jsem si koupil celou tu škatuli čaje Mistral, kamilkový čaj s medom. To je moje oblíbený pití, to jsem se tady naučil pít, když jsme tady dělali tu operu, Rusálku. A tak jsem si hned, kdykoliv jedu na Slovensku, tak si kupuju především ty čaje, které jsou úžasný, Rumanček. A já, že třeba si 12-tek. No to ne, já pivo nepiju vůbec, alkohol taky žádný, ale opravdu ten čaj je úžasný. Pán Troška, všetko dobré želám, užijte si silvestrovský večer. Ať se daří a hlavně s úsměvem, přátelé, usmívejte se. Ty lidi dneska chodí, ne, usmívejte se. Já když potkám někoho a to mě řekne, tak co, jak se máš? A řekne to zamračeně a očekává, že budu nadávat. A jaká já? Já jen kvetu. A už má stek, rozumíte, a je to v pohodě. Takže takhle, usmívejte se, ať mají lidi stek. Tak. No a vám, milí priatelia, ja samozrejme takisto ďakujem za priazeň v roku 2019. No a na stretnutia s vami sa budem tešiť aj v roku 2020.